RSO vyjíždí na rampu, čili 64, Peško Libor, Raus Jaroslav. Thank you.
další nám najíždí na startovní rampu, v podstatě do cíle. Dvojce Paško Raus, už také se vidíme. My taky z podstatní směrem jsme tady. Takže pocit slušný nějaký. Jo, strašně krásné tratě, takže jsme se svezli, všechno fungovalo si tak, tak to bylo. Tak my jsme rádi a o tom to ježdění je. Číslo 64.